hledáte malý rodinný dům a přesto s velkou obytnou plochou? Pak právě vám nabízím rodinný dům 4+ KK se zastavenou plochou 75 m čtverečních, obytnou plochou 120 m čtverečních po kompletní rekonstrukci. Nová plastová okna, rozvody elektřiny, vody, odpady, zateplená fasáda. V přízemí vstupní chodba, obývací pokoj, kuchyň s jídelnou, koupelna, WC a vstup na malý dvorek. V patře dva pokoje.